No tak poslouchej, nevíš, jak jsme byli tam v tom pokoji, nás tam bylo kdyby potom pár a byli jsme tam, že jo, já, David tam byl, že jo, koukej, ta Asiatka, tak. No, tak teďka my jsme se jako bavili, ne, já jsem si jako chtěl objednat, já jsem si objednal kebab, a když jsem zjistil, že musím kdyby objednat za 250 minimálně, že jo, tak říkám jako tý Asiatce, že jako, si nechce taky ne, že jako klidně objednám, dělám píči, tam musím objednat dva, takže, ona že jo, že by si dala píčoviny. No a potom jsme se jako nějak bavili a taky říkám, jak se jmenuje, že se zapomněl jméno. No a on mi takhle nechtěl říct, ne, říkám, co má kurva za problém, ne, do píči. A prostě, furt jsem si jen zase, že zase jako to jméno, a on mi to nechtěl říct, tak potom jak musel ten kebab. Tak prostě jsem musel Devi úplně, prostě už na stračky byl celkem. Ne, ale říkám, potom, a mě to strašně nastalo, že prostě nechci říct své jméno, ne, já říkám, jako, co má kurva za problém, ty vole, ne, prostě řekni své jméno do píči, prostě. On je to jedno, to nikoho tak nezajímá. Já říkám, tyhle, tak jí třeba do piče, ne? Tak prostě on přijel ten kebab, on přijel Devi, on čeká ten kebab, že jo, u těch dveří. A říkám, najednou, přijel ten kebab, on přijel Devi a úplně, ty máš dva kebaby, on říkám, jako mám, no. On jakože má strašný hlad, aby si dal, a říkám, víš co, Devi, jen si dej, nadlábni se. A nemaj, Devi vzal ten kebab a to žrádí přímo před očima, kamo. To je ten nejlepší pocit ever. Ty jsi viděl, jak byla smutná z toho, to bylo úplně insane. Ty jsi objednal prvnou kebab a nedal si jeho. No já jsem mu dal Devimu, on mi nechtěl říct své jméno, chápeš, co prostě, já nechám musím dělat za problém, legit. Tak jsem zrovna jebnul Devimu, on to tam prostě žral potom u toho stolu a nasadil jebě naproti nám a byl totálně triggered. Čo si jebe, tak to je úlet, tak to je halus. Já bych si zlomil nos jak pohodička. Píču jebe ti. A teď jako pro mě jako nechtěl říct jako své jméno, prostě. Však kokoda, čo? Však sa volá nejak do piče, jak oný slimak po japonským. Povedz, jak sa to úplne môžu volať. Však nebe ti. Však kokoda, ti to povie aj takto, ti nebudeš rozumieť, sa budeš smiať, chápeš? Ale ako nedať, ty objednáš pre ňu kebab a nedať jej ho, ako... No a ja si myšiel telefón a sa mi naklikla, co ženom chce víť, akože jakej sír a tak omáčil, aby sa dal normálne Devimu, ale by to mňa zblajznul. Čo si nevie. To vy ste obidva ako chodí, fakt. To bol úlet, no. Ja si pamätám na Aleša, kamoško, keď sme išli doniesli tú trávu do tej vodnej fajky. A on už bol ako na... Vonku, jak sme sa odpalili, povedz, jak nás to preplo všetkých. Všetci píči, vieš, Miko? Úplne sme boli vybavení. Čiže my sme normálne tam chodili lidi a dívali sa na nás, tak by sme boli v píči, že by sme vlastne skákali, valili sa, že by in za náma, že chce cigaretu. Čo ti jebe, a Aleš tam bol proste, to bol Alešov kamarát. Čiže náhodný int normálne, ledva videl po česky ty koko, tak to bol Alešov najväčší kamarát. Aleš mu dal cigi ty kokos, debatka a tak, hovorím, čo ti jebe. No ale pointa, proste mali sme tu vodnú fajku a dávali sme tam, že vrstvu tabaku, to nejakého ovocného, vrstvu trávy, tabak, tráva, tabak, tráva, tabak, tráva. Jaký máš mikrofon, prosím te? A Ale že, počkaj, že on to rozpálí, vieš? Že to musí proste rozdýchať poradne. Tak on asi minútu toto mal v papuli, non-stop to šlukoval minútu, dým celá izba proste zajebaná a ti hovorím, že on si uvedomil, čo spôsobil, že jak mu bude, lebo predtým sme boli chvíľku vonku a mali sme tak 10 práskov každý a odjebalo ho úplne. A teraz vlastne z toho istého, ale on to šlukoval asi minútu v kuse a normálne... No mňa si uvedomil, čo spravil, tak utekal preč z tej miestnosti. No mňa ušiel preč. To je kurko, on bol úplne rozdíva. Ty ani nevíš, čo stalo? Čo stalo? Víš, že měli to Airbnbčko? No. Tak tam bylo kdyby napsaný, že tam nesmí být žádný party a tak. To je prostě no, strictly no, prohibited kouření a tak. A normálně oni mi dali 5-star rating, že prý všechno bylo clean a tak ty koko, že to bylo nice as fuck. Přesně. A normálně si tam zakouřili normálně ty koko celý pokoj, ty vole, ti podle mě jak psali ten rating, kde tam ještě nebyli v tom na tom Airbnbčku, ty vole, tam dali kdyby defaultně prostě 5 hvězdičku. To je halus, no. Ani nevíc se tam čeká, ty vole, tam dojdu, jako, to bude halus. Já ti hovorím, ale Aleš byl největší jebák úplně. To bylo tak strašně silná tráva, to bylo halus. To bylo insane, no. A nikto to počítal, tam boli normálne fetky, všetci tam proste fajčili non-stop, chápeš, Rhythmaus non-stop, Artix non-stop, tyko všetci. A ti hovorím, že najskôr pičovali, že je to venek, vieš, že to bude slabé ako kokot. A normálne, čo si blázen.